Dobrý den, zdravím vás kdy u další videa a tady to video je ze hry Sergeant Simulator. Myslím, že mnoho z vás tuto hru zná, protože to bylo jednu dobu docela oblíbený a mě napadlo to natáč až teďkon, nevím proč. A je to o tom, že je to simulace operace a můžeme se na to vrhnout. Tak, máme operace, zkoušel jsem dělat transplantaci srdce, kterou budeme dělat dneska a stejně se mi to nepovedlo. Ale uvidíme, třeba se nám to povede. Takže, jdeme na to. Tady je to nějaký týpek, který se jmenuje Bob. A já to zkusím teda odoperovat, jo, takže čapnu toto. Někam to zahodím, anebo ne, jakože čapnu to a zahodím. Tak, aspoň ani nevidíme, což je jediný plus. Tak teďko musím nějak odřezat tady ty věci, kterým se říká hrudník. To je mu tu pilu. Tak, a tam. Co se to stalo? Já myslím, že něco je špatně teď, no. Co se to stalo? Já jsem si píchnul nějakou látku? OK. Já myslím, že to restartujeme. OK, ne, co jsem si teda píchnul právě, ale... Vypadalo to spíš jak nějaký LSD nebo něco takového, což nevím, co by to dělalo. Tak, šoupni se pryč. Ježiši. Tak, no, a chci operovat a nevím, jestli jsem ten plášť, ty. To je nějaká injekce, tak tu jsem si asi píchnul. Umělám, tak, mám ní. Myslím, tu pilu, ne, tu injekci. Tak, tady to ještě očoupnu níž, tak, tu pilu samozřejmě. Efektivně, tak. To vypadá nebezpečně, jak vůbec to nebezpečný není. A jak bych udělal to, že bych odřezal ty strany a vyndal to? Jde to? Dobře, musím to víc otočit. Ježmar, už je tady. Proč to vůbec neřeže, tyjo, když to má řezat? Dobrý. Řezej. Já nevím, proč lepší mi to, že to neřeže. Teď už to řeže. Teď to řeže krásně. Tohle je zase tak krásný, protože to se neodřízne, řízni se. Dobrý. Tak. Ježiši. Dobrý. Tady to nahoře bude největší problém. Asi, ježišmarja. Uřízni se, ty hloupá kost. No a už mu teče krev. To jsem vůbec nechtěl rozřezat, to je takový bordel tam. Ježiši. Myslím, že nejsem nejlepší doktor. A nejhorší seky, ne? Teď jsem mu právě prořízl plíce. Což asi taky mu nebylo úplně příjemný. Tak, až tady tu dole. Ať to se, že jsme právě úplně prohráli. Ježišmarja, ne! Počkej, ježišmarja. Dobrý, je v pohodě. Potom. Dej mi tvojí plíce radši. Myslím, že to nestíháme, protože on ty vykrvácí. Tady to můžeme restartovat po druhé. Ahoj Bobe, vidíme se dnes po třetí. Tak. Už to nám jde, teď se možná i nedáme injekci, ani nikoho nepodřízneme. A mí. To je vždycky takový ty nervy, jestli to chytnu nebo ne. Teď tam to jde, pozor. Jak to nezakřik zase. Ježíš, přeřízneš tu kost, nebo jak? No, ježíš, mě řeznu o kousek vedle, přeřízneš to hned. Řežu tam, kam řežu a neřežeš. Sakra, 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 sakra. Jdeme od zhora je to nejlepší. Dobře, není. On klouže potom ta pila, proč? A proč se mu klepe játro, nebo co to je? Játro je to. Já si uříznu játra, kámo, tyjo. Přece klepou, mi to vadí. Yes. Teď to někam zahodíme, tady to už nebudu potřeba asi. Je to koš, tamhle to asi, jo. Dáme hrudník. A plíci. A dáme to pryč, tak. Ježiši.
Hodinky mu hodíme někam, dobře. Rudník spadne na zem. Dobrý. Tak. Ještě by potřeba vyndat tady tu plíci. Není to úplně jednoduché někoho zoperovat, no, ale... Je to lidi studio 10 let. Tak myslím, že mi to docela jde. Se to jsou otřel. Otřel tamhle ty skalpely, no co to je. Musím se zbavit těch věcí. Takhle. Myslím, že ta vrtačka právě protestuje, jsem jí dala pryč. Je taky nepotřebuju. Chladivo taky nechci. A nevím, proč mám mezi prstama to. Uchošťour nebo co to je. Teďka potřebuju tenhle ten skalpel. Absolutně nevím, jak ho vzít. Ježišmarja, on skočil. Ha? Ne, tenhle nechci. Ani tam hlavu jedno, jaký mám, já jsem mu tenhle. Jím jo. Ale je každý trochu jiný, ale tak. Ježiš, dej mi skalpel. Proto prostě se vždycky v těch filmech dává, říká sestřičko, podejte mi skalpel. Protože tady to by bylo na hrozně dlouho, kdyby se tam ten doktor měl brát sám. Tak. Ano. Musím teďka odříznout tady to, aby se mohl vyndat žaludek. Proč se to nechce uříznout? Dobrý. Máme to tam také naznačený, trapně. Tak. Máme to ještě přejít na druhé straně, ale mi tady hrozně vadí tady ty játra. Tak. Je ty to lepší takhle. Pojď sem skalpele. Já myslím, že se nesmím podřezat sám. Tak. Jedem. Dobrý. Teď se trochu poslepu. Ale v pohodě. Tak teď mu vydám tady tu. Stojí cen. No prostě trubici trávicí. Tak. Okej. Okay. Třeba vzít ten žaludek ještě, aby mi tady nepřekáže. Ježiši, po celém žaludku. Co pak jsem ti něco udělal? No to není možný, ten žaludek já ho nevydám, do té doby on ten týpek vykrvácí. Počkat. Tento retardovanou ruku se naučí to vládat. Tak, jdem to. Vem ten žaludek. Ani nejpáje by tam chtěl došáhnout, co to jako je. Tak. No tam prostě nemůže došáhnout, ne ani. Ani třeba za krajíček ho nevezmeš? Ty nechceš zjít ten žaludek, víš? Přiznej se. Ať už by sem tam měl došáhnout. Tak. Akorát jsem tam zastrčil. Pojď ven ty žaludku. Proboha, jak tohle jsou nervy. Dobře, kašlu na to, bude tam žaludek prostě. Beru skalpel, mu říznu srdce. Tak. Tak teď se mi ten skalpel v ruce rozbil. A v pohodě, nemusím ho držet. Dobře, tak musím. Dobře, nemáme skalpel, musím vzít jiný. Tak. Já si myslíte, že uříznu mu srdce velký trest, ale on má nemocný srdce, takže on bude rád, když mu uříznu. Musím říct, dáme to, víte, aby se mohl to srdce vzít. A? Jdeme na to. Čekat. Tak, abych na to trochu viděl. Kde mu to uřízneme? Jako. Jsi tady. Tak, jedna strana uříznutá. Proč se tam zaseklo? Z druhá strana je. Jsi jaký uříznutý? Co? Můžu už vzít to srdce? Tam prostě tu ruku nemůže ani dostat, jako co to je za nýmanda? Ber to. Ne, on, vidíte to? On tam prostě nevohne tu ruku. Prostě jakoby, že tam nedošáhne. Vadí v tom jeho předlochtí prostě. A on stejně to srdce ještě funguje. Nemáš fungovat, já jsem říct špatnou, já jsem říct něco jiného asi.
Co máš ty ruce špinavý? To je nic špinavýho neděláš. OK, tak já to asi držet nemám. Chudákovi tam teče krev ze srdce a já tady nemůžu chytnout skalpel. Ne. Ježiši, no mám nějaký skalpel a držím se v obráceně. Pryč, ty jsi prokletej skalpel. Tak. Ne, prostě. On to prostě nemůže vzít. Vem to. Vem to. Oh. Yes, máme skalpel. Jsem mu tam nechal, ne? Dobrý. Hm? Bych tam rád nějak viděl. Yes, uříznul jsem to, já jsem to uříznul. Doufám, že to fialový je uříznutý, tě. Yes, srdce pryč. Tady v tom bude to druhý, tak, pojď sem. A to neotevřu. Pojď sem. Tak. A funguje. Je to tam. Známka D, což mi nevadí. Přežil ten týpek a má srdce. A myslím, že to pro dnešek stačí. Já děkuji, že jste se koukali a uvidíme se u dalších videí. A budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr. Tak se mějte a čau.